nedopadlo si přesně, co jsem předpokládal. Že budu druhý. Tak ten obraz nemá nic společného tím, co chci říct, asi nebude. A vlastně jenom takový statement, který z toho obrazu, co tím obrazem číší. Vlastně, že my jako společnost velice často jako respektujeme jenom zákon. A přitom společnost, která vlastně je nucená respektovat jenom zákon, tak vytváří v podstatě paradoxy. A domníváme se, že je třeba chovat se naší profesi daleko víc před zákonem, znamená nějaký morální rovině. Zvlášť to objevili v projektu Urbanity 20 let poté, který vlastně kriticky shodnocoval problém středoevropských hlavních měst vlastně na jejich rozvoj po roce 1989. A z toho vyplynulo vlastně, že naša města nejvíc tíží jedna zásadní věc, a to je fakt, že nám se lidi stěhují do periferie. A vlastně následující projekt, který jsme vymysleli, byl úplně jednoduchý, než aby jsme řešili problémy těch hlavních evropských měst, tak jsme se rozhodli přestěhovat se do periferie a řešit problémy vlastně tam, kde jsou opravdu jsou. A vymysleli jsme projekt Kalberb, nebo jak lokální web sárek, tomu říkali Kultura na hráně, kde jsme vlastně chtěli nějakým způsobem oslovit občany, kteří žijí v suburbí a přesně ty občany, kteří vytváří ten obrovský tlak na to město. Znamená, že vlastně tlak v podobě dopravy, podobě jakékoliv aktivity, vlastně, který ví jako občan, který žije jako nějakým satelitu, tak musí jít do toho centra Vídně, Prahy nebo Budapešti. Oslovili jsme nějakých, v podstatě veřejnou výzvu jsme oslovili umělce z celého světa a Evropy a přihlásilo nám se nějakých více než 200 umělců a architektů z celého světa, od Mexika do Nového Zelanda a v podstatě podařilo se po dvou letech realizovat nějakých 27 akupunktů, 27 intervencí, víceméně každým z těch měst pět, kromě Varšavy, kde v podstatě byly jenom tři intervence. A cílem těch všech intervencí v podstatě bylo velmi, když to teďka nějak zpětně shodnotím, velmi jednoduchý vlastně zachovat ty lidi vlastně, aby trávili co nejvíc kvalitního času jakoby tom prostředí, ve kterém žiju. Toto je realita Psár, vlastně obce, kterou jsme oslovili k spolupráci projektu. Je to obec, která měla nějaký 800 obyvatel po revoluci a dneska má oficiálně 4,5 tisíce, neoficiálně nějaký 6 tisíc obyvatel. A v podstatě ukazuje jenom dva projekty, kde v podstatě stezka odvahy z trojice Wilců a Urban Farming Objects vlastně z německé dvojice, který vlastně přinesli mimozemštanská kužata vlastně do tady tohoto satelitu. A ta kužata se stály jakoby symbolem v podstatě jakoby tady ty obnovy, jakoby sebevědomí těch lidí, který do té doby, nebo s tím projektem se začal vědomat, že oni vlastně v tom místě nebo v tom satelitu nejenom, že spí, ale i žijí. Další rovina byla projekt Ideální satelit, který jsme zpracovali speciálně pro Psáry. A vytvořili jsme projekt, který jakoby zmapoval teritoriální uspořádání té obce, a aniž bychom jako navrhovali nějaké rozširování nebo zužování, v podstatě jsme těm občanům popsali stav té obce a do něho jsme promítli vlastně jakoby všechny ty budoucí plány, nějaký zájmy developerů, který se tam promítli a tak dále. Vznikla z toho nějaká tři základní pravidla, a ty tři základní pravidla byla potom tlumáčena těm občanům v podstatě a politické reprezentaci. A první výsledek tady těch třech pravidel bylo, že v roce 2013, když obec jednala o podstatě pátý změny územního plánu, tak v podstatě zabránila jakoby takovéto rozširování Kobercovi a už si vytvořil v podstatě nějaký meze. Paralelně s naším projektem obec plánovala postavit novou základní školu. Toto je studia vlastně na základě, které se pokoušeli jakoby o koupi pozemku, která se podařila, a začali jsme starosti vysvětlovat, že na základě toho projektu v podstatě, že je důležité, aby škola nevypadala takto. To je zrovna jedna ze škol u Prahy, která stála 400 milionů korun, základní škola v podstatě, a vzali jsme ho do té školy, takže jsme mu navrhli, že by bylo dobré zorganizovat architektonickou soutěž. A po roce vlastně jsme organizovali architektonickou soutěž, což byla naša první jakoby soutěž jako organizátorů. A podařilo se dostat do prvního kola nějakých 60 návrhů a v podstatě do druhého kola postupilo 5 návrhů.
A dneska vlastne se stalo to, čo se vlastne, když se bavíme o tých klinických soutěži, tak je nutno, aby se odehrali tři zázraky. První zázrak je, že vyhrajete, a druhý je, že vlastne kdo osloví se smlouvu. Potom důležitý bylo vlastně, že jsme od všech architektů požadovali, aby už prvním kolem dali nějakou cenovou nabídku, což u nás není zvykem, protože my architekty neradi mluvíme o tom, kolik něco stojí veřejně. A my jsme jim za oplátku vlastně všem těm architektům napsali, co se podle tam myslí o jejich projektech. Vyhrál projekt z RAP Partners, SRO Architekty, který v podstatě dneska má podepsanou smlouvu a už mají vyřízený územní rozhodnutí, takže teďka jsme ve fázi projektování stavebního povolení. Teď nevím, co je další slide, to myslím. Jo, tak ano. Jo, ceny byly určeny ministrem školství a toto bylo zajímavé, vlastně taky nám se podařilo, co není zvykem u nás, udržet jakoby tajnosti do poslední chvíle, respektive do této chvíle, kdy jsme oslovili všech těch pět architektů, který postupili do druhého kola, teprve tu chvíli se i ty architekty dozvěděli vlastně, kdo vyhrál tu soutěž a kdo nevyhrál. Paralelně s tím vlastně obec měla spoustu dalších problémů. Jeden z problémů je návěs a tady v podstatě aniž by sme se vlastne nejakým spôsobem rozhodli se starostou, sme rešili model, ako vlastne tady tento prostor rešiť. A vlastne, pretože tam je spousta nejakých partikulárnych zájmu, tak sme uspožádali 2,5 roky trvající vlastne jednání s občany, kde první jednání byli podstate, co je podstata tí návsi, kde sme vlastne dělali takové různé přednášky. Říkáme tomu takový v tom populárním jazyce, jako takový ten komunitní práce, ale podstata toho je vlastne, že sme jakoby tí jedni obce absolvovali různý modely vlastne, jakoby jak se dá přistupovat k architektúru, že aniž byste jí vlastne sám kreslil a tvořil. Toto asi vypoviem. Starost a nezávislý je v podstatě, jak je vidět, vítězem volem, 66%. Takže architektura má strašnou moc. Děkuji.